Jeffrey mu je šoufl. Divadlo Ungeld uvádí hru Keese Waterhouse Jeffrey mu je šoufl. Postava slavného britského žurnalisty a alkoholika padne Oldřichu Kaiserovi jako ulitá. Hra tohoto typu musí čekat na svého interpreta, není to repertoárový kousek. V dalších rolích Karolína Kaiserová, Rostislav Novák a Jaroslav Hanuš. Jeffrey mu je šoufl.